Hele, takže a k té otázce legalizace se vrátíme asi i k trávě nakonec a po vlastně všech těch faktech, o kterých se budeme bavit, ale právě teďka sečneme s trávou, jo? Tak popiš nám, co je tráva, protože oficiální definice je, že marihuana je návyková a psychotropní látka a když máš jednoho jointa, tak česká policie je ti schopná říct, že to je 20 tisíc dávek a tak. Tak řekni nám, jaká je normální dávka, jak se to konzumuje pro lidi, co třeba neví a co, o čem to je. To bys mohl vědět, když... Hele, takže jsi hulení... Znamen. Já mám jakoby dva názory na to hulení takhle tak. Vlastně je to, když si něco vypěstuje člověk na zahradě doma, že jo? nebo babina mu to vypěstuje v <laughs> Česku. <laughs> a pak tady máš ty syntetické, co jsou hydroponie vypěstované v laboratořích prostě pod lampama, které jsou čtyřikrát silnější jak slunce, je to načasované přesně na sekundu, aby ta rostlina měla přesně to, co potřebuje, nahnojkované, je to přebůstěné. Takže když se podívám na tu přírodní rostlinku, tak já jsem pro, jakože mě to hodně otevřelo obzory, rozšířilo mě to, já jsem začal hodit ve čtvrťáku a hnedka se mi zlepšily známky, měl jsem dvojky, trojky, čtyřky, opravil jsem to, že jsem na konci čtvrťáku neměl ani jednu čtyřku, uh, tři, trojky, a prostě všechno se mi zlepšilo o stupeň. Protože jsem si začal spojovat ty komplikace. Já jsem byl, um, já jsem to začal, byl schopný prostě skládat do sebe jak pucle. Mm -hmm. Cel, celou tu školu, všechny ty předměty, prostě ekonomiku, s mechanizací a tady nějaké kreslení, co jsme měli, a účetnictví, všechno jsem byl schopný spojit dohromady a vidět, jak to celé funguje jako celek. Mm -hmm. Takže se mi zlepšil průměr. Pak, jak jsem šel tady do Ameriky, tak jsem první traut, co jsem si zaholil, tak to si pamatuju, to mi bylo š. Šp... Třeba silné? Jo, absolutně to bylo, to bylo. A tam je úplně jedno, kolik si dáš, protože jak ona je silná, přebůstěná, tak to mu se neobráníš. Vybuduješ si na to jakoby nějakou imunitu? Toleranci, no. No, takže, takže jakoby to dávkování tam se nedá úplně určit, protože někdo, kdo si zahulí jednou měsíčně, tak ten si dá sklo, jak se v Česku hulí. A stačí mu to. A když někdo hulí denně, tak si musí dát minimálně jointa, ne Znám lidi, kteří jsou schopni 14 gramů v půlunce vyhulit za den a jakože na tom, ale jakože o hladinku, tomu říkají. 14 gramů za 14 gramů. Hladinku. No, tak oni bali backfoody, do jednoho oh, backfoodu hodíš 3 gramy a za jich dalších 5 denně, jo. Takže, takže dávkování asi, asi wow. takhle, no. Wow. Jakože, pak máš vlastně nějaké ještě jakoby vaxy, ty, jo. ty daby a takové, I to jsou, to jsou ty destiláty, kdy to, kdy to hulení, vlastně to, tu palici propláchneš Čím oni dělají? Tekutým líhem, něčím něčím takovým. To se pak vlastně vypaří ten alkohol z toho a mm -hmm. a zbyde ti jenom takový ten, ten mas toho, vlastně ty jo. krystalky. No, mm -hmm. no hey, já jsem právě v zažil jako tu legalizaci a najednou začali, začal jsem vidět, jak tam jsou ty obchody, jak se začínají jako objevovat. Jo, jo. Jo. Než vlastně jsme začali chodit třeba do těletě obchodů, tak. Pro většinu lidí je výhodnější jako najít to, co máme tady zrovna na telce otevřené, což je vlastně dispensaries, takže normálně obchod na netu s tím, že vám to dovezou, zrovna tady máme nějakých 30% off, když budete chtít si něco koupit, když tady dáte slevový kód, tady co třeba Slavo popisoval těch 14 gramů, tak tady zrovna na nás tady nějaká 28% rostlinka vybafla za 110 dolarů, to je celkem Můžu dobrá cena, ne? Cloudberry, to jsem ještě neměl, abych zkusil. 28 to nechci. <laughs> jo, 28 bych řekl, že je jako málo, no. A 28, potom tady... no, 25 je takový průměr teďka, no. 25, no. 28. Oni mají 40 na 50 a tak, to ti ukážu. Ale tady prostě vidíš, že tady jsou fakt opravdu stovky produktů a když se podíváš třeba na... na... Bubblegum je dobrý. Jo, tady máš uh, 3,5 gramů za 12 dolarů. To, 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 to je úplně neuvěřitelná cena. prostě. To nesežinu ani na ulici? No, přesně. Takže teď si vím, že samozřejmě do toho patří i daně a nějaké Měskej. další věci, jo. Ale seženeš opravdu, opravdu cokoliv, je to legální od 21 let, když máš uh, občanku, jo, nebo prostě cokoliv, co dokáže nějakým způsobem ověřit uh, tvoji totožnost. To, co jsem chtěl vám ukázat, je hlavně tady ten, tady ten uh, rozptyl těch věcí, protože tady máte i ampulky, takže můžete vapovat máte tady různé sety a i předrolovaných prostě produktů, máte tady pera, máte tady edibles, máte tady koláčky, máte tady všechno, prostě můžete si tady koupit cokoliv. Tohle je jedna z těch webových stránek, jo, jmenuje se to Easy a další taková je, je Grázdor. Grassdoor, mě pořád Grassdoor posílá slevové kódy, že už jsme tě dlouho neviděli, tady je 50 dolarů, oni ti dropnou 50 dolarů do peněženky. Ty za těch okay. 50 dolarů nakoupíš, nebo 30, většinou 30 ti drplou. Za těch 30, minimum nákup je 35. Takže myslím si, že ty za doplatíš 5, 10, 15 dolarů, když do to ještě na ně. Jo. A máš doma ty vole, 7, 8 jointů, prostě úplně jako prémiové. Jo. Jo, takže nahoře vidíte, že tady jsou koncentráty, edibles, vapky, priroly a, a jo, tady už jsou priroly hotové, 7 dolarů za jeden priroll. Jo, potom máš peky, takže máš tady dva za osm. Jo, to je... Lemon love. Jo, a máš jí tady fakt hodně, to nejde, že by byly jenom čtyři, to je do nekonečna prostě, jo. Většinou jsou tady dva různé menu, že máš ASAP menu, to je menu, které vám dojede do 45 minut domů a je tam třeba 200 produktů a potom máš scheduled menu. Rychlejší pizza. Jo, oni to vyloženě dovezou jak pizzu, doveze ti, to, doveze ti to zabalené v takové folii neprůhledné, řekne ti, že děkuji, dá ti referál, jo, dá ti minus 30 off třeba pro prvního zákazníka a tak. Je to psycho, fakt to, ty lidi tyhle služby využívají úplně v neuvěřitelné množství, protože to full menu má třeba 800 produktů, to ASAP má 200 a full menu to je, že si to objednáš na druhý den a máš jich prostě 500, 600, 700, záleží podle nabídky a vždycky, jak jsou svátky třeba, nebo nějaký prodloužený víkend, tak oni se ti sami nabízí, že hej, bráško, tady pro tebe máme speciální edici a ty vidíš ty ceny a vidíš, že prostě jako oni jedou na množství, protože oni ti jsou Más schopni jen. prodat jako jeho kitku za 12 dolarů, prostě 3,5 gramu. Takže tohle jsou, tohle jsou vlastně tyto online obchody, kde si to fakt jako koupíte a vyložení jak picu ti to dovezou. Jsem zažil vlastně legalizaci na léčebné účely tady na Floridě. Uh -huh. Já když jsem přijel, tak to nebylo a zavedli to půl roku, rok potom, co jsem přijel. Uh -huh. Byl jsem, bydlel jsem v takovém uh, apartmánech, jsem bydlel a sousedka, já jsem s ní chodil hulit vždycky, měla jsem 70, <laughs> vždycky jsem jenom napsal SMSku, hulíme, ona jo. Říkám, za 10 minut na lavičce. Měli jsme lavičku u jezírka, tam fontanka, tam vždycky želby připlavaly ryby. <laughs> tak jsme tam hulili. A, a za sousedkou, a... jo? Jo, jo, folka. Ona měla zlatého retrievera, tak vždycky přivedla psa. Tam jsme seděli, zahulili a ona pak začala kupovat uh, to právě, že tu medical. Mm. A ona si nechala to dovést jednou. <laughs> ona si to nechala dovést a hnedka dalších šest sousedek. Co to bylo? co to máš? A další šest jak si zaplatilo předplatné. <laughs> Kelišova. <laughs> takže, Polikou. takže tam rozježděla. jako já se ani nedivím, víš proč? Protože dost často já jsem z těch jako obchodů právě viděl vycházet jenom důchodce. Prostě no, vlastně. nebo, nebo lidi, kteří byli fakt ve věku jako mojí babičky. A kdybys viděl, jak oni vychází s tím malým pitlíčkem spokojení, tak jo. tak vidíš, že asi jako ví, proč tam chodí, že jim to dělá něco jako dobře. Jo. Teď nám tady zrovna no. najel, že si můžeme vyzvednout naši odměnu 30% off na náš první nákup, takže protože jsme správní junáci, tak dáme no thanks, protože my si tohle nekupujeme. Ty, jo. A to ani nevíš, kolik zákazníků mi dalo, třeba díškom mi dali, nějaké hulení nebo něco. Vždycky jsme se k tomu nějak dostali úplně náhodou nebo no. něco. A... A oni úplně jakože, já teďka do, do dispenzory pojedu a tak. A jak jsem dokončil ten job, tak za mnou přišel jeden zákazník mi dal hašiš. <laughs> Což je? Hašiš, to se tady neprodává skoro v Americe. To je úplně jakože... To je ono, spíš mi dal v Maroku nebo no, někde jeden, tam... jeden zákazník mi dal normálně pen. Okay. Ten je dobrý. Zatím chodím občas do dneška, jsem mu hmm. postavil celý barak v uvozovkách, všechno, co tam vidím, tam vždycky přijedu, říkám, ty vole, všechno jsem tu udělal Tam jak tam zvolený sedím, vždycky koukám na všechno, všechno, co tam je vlastně, celý barak, vše, siding jsem tam dělal, lavičku jsem mu pověsil, houpačku zavěsil. Mm -hmm. Jo, a teďka tam vždycky sedím s tím, hulím a kecám a říkám si, jako, že... Tak je to taková dobrá forma jako dýška no, nebo prostě no. úplatku nebo čokoliv, protože ví, že tady prostě všichni hulí. Je Takže no. když někomu dáš jako květinku, tak víš, že jako Určitě tím nepohodné prostě, Je to no. těžké za ním jezdit, ale protože nejlepší, nejhorší ráno, <laughs> protože ráno tam přijedu, třeba na půl si domluvíme, že tam mám být, jsem tam, jsem tam Volíme. holíme. <laughs> <laughs> A nic nezrobíš. Půl deváté ráno. A nic potom nedoděláš. Já bych, ne. Já bych nic nedodělal, ty kokos. pro mě ty, ty by byla, to byla smrt. To byla smrt tohle. Druhá věc je legalizace prostě trávy, jo. Je to něco, co je snad ve 23 státech, prostě Spojených států že je legální. Kolorádu bylo první, takže tam to zkusili a měl to extrémně dobré výsledky. Pokles kriminality, hodně peněz do státního rozpočtu. Myslím si, že každý normální uvažující člověk už chápe, že tráva jako není heroin a že to opravdu není stupní droga k heroinu. To nám říkali prostě na základní škole. A já jsem tomu strašně dlouho i věřil prostě a tak. Zároveň já nejsem za legalizaci Zní to blbě, ale já nejsem za stoprocentní rekreační legalizaci od 21 let prostě bez jakýchkoliv dalších podmínek. Já bych byl klidně pro legalizaci od 25 let. Pokud chceš hulit předtím, tak si to seže někde prostě jinde. Já vím, že ti lidi to seženou, já nejsem blbej. Ale ze, i ze své vlastní zkušenosti musím říct, že je velký rozdíl žít někde, kde můžete jít ven přes ulici a koupit si jakýkoliv edibles, jakýkoliv houby, jakýkoliv, uh, jakýkoliv, jakýkoliv, věci, které vám mění vaše myšlení, což je dobrý, když už jste starší, máte plán, nějaký informace a náhled na svět a nějakou činnost, nějaký zájem, ale přesně jak ty si mi říkal s tím kokešem, když sedíš s nějakýma lidma v garáži a jenom jedeš kokeš auto, chlastáš a nějakým jiným způsobem to nevyužíváš, tak seš prostě, seš feťák, seš závislák na nějaké jiné substanci. Mm. A za mě, legalizace trávy, OK, o 25 let aspoň a v klidu, jenomže problém je to, když ti je, dejme tomu, 18, 19, nemáš co dělat, zajdeš si koupit, jo, ty si můžeš kupovat cokoliv a ať chceš nebo nechceš, ono tě to prostě zpomaluje. A když ty to nevíš, jak to využít, tady tohle zpomalení, že jo, zpomalení můžeš využít na spoustu věcí na psaní, na čtení, prostě na studium, na spoustu věcí. To není špatná věc, jenomže ty, když tě je jako 18, tak sedět a rozjímat do nesmrdelností chrousta, ty máš dělat něco, ty máš budovat vlastně, sebe. No, přesně tak. A nejenom sedět a jako vyhulovat si, jo. To je přesně to, proč jsem to aj rozdělil vlastně, když si to vypěstuješ doma nebo když to koupíš, protože v to v Jez... je přesně tohle to, že to je hydroponie, je to pod tou lampou čtyřikrát snější, jak slunce načasované na sekundu, ať to má tolik, a tolik světla, tolik a tolik tmy to nahnojené to prostě je přebůstěné, takže ano. takže ve výsledku jakože u téhle trávy až řeknu že to je droga. Mm -hmm. Jakože jo, protože protože to je úplně vzdálené vtíra, nevíš, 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 je to úplně vzdáleno od mm -hmm. něčeho co to má dělat, že jakoby třeba si, že Bob Marley to co hučil Bob Marley, tak to mělo obsah THC nějakých 10 mm -hmm. 12. To mm -hmm. bylo to bylo jak by si zdal silnou cigaretu bez filtru. Prostě měl si moták hlavy na několik hodin. Hmm. To nebylo tak, jakože že bys někde si Jasně. Takhle tak, víš co, já jo. jsem měl, jako, jsem, zažil jsem modely, kde jsem, jsem jako, že jsem si jenom trošku, ani jsem to ne, prostě bylo mi z toho že špatně, těžko na duši úplně, jakože, když si říkám ty vole, já jsem měl párkrát Edibles od kámoše, který pěstuje právě trávu v několika UFC zápasníkům, jako Nate Diazovi a tak. A Nate mu říkal, že on je Black Belt v pěstování trávy, což je takový jako fajný taký vtip. byl první člověk, jsem viděl, jak to roste od malých rostlinek a tak. A je to i člověk, co mi nějaké věci na tom vysvětlil, ukázal jo. mi co jak a dal mi jednou Edibles, které měly 1000 mg. A řekl mi, dáš si kousek, co si dal jako kousek a teď druhý den jsem mu říkal, že jsem si to dal, že masakr a on se na mě podíval a on mě myslel, že jsem si to dal celé a já říkám, ty vole, zase takový blázer jako nejsem, protože on už mě měl výraz v očích, že si asi myslel, že sice jako tráva tě nezabije, že z, tí, z toho nemáš OD, ale z tohohle už by se mohl jako probudit, možná i neprobudit, jo. To bylo fakt jako šílená věc. Ty to totiž nemůžeš ani koupit. Tam nad, myslím, že 100 mg je maximum, co můžeš koupit. A tam to bylo tisíc. Ale to byl takový dlouhý had. Jo, a z toho jsi vždycky vzal jenom kostičku. Jo, prostě, jo. Jo. Ale ty jsi z toho musel ukrojit, kolik jsi chtěl z té no, kostičky. Jo? Takže věc se taková ta legalizace určitě je. Není to téma, ano, ne. Je tam spoustě pro a proti. Určitě pro dospělé, rozumné, vyspělé lidi, kteří si zahulí a mají o to nějaké očekávání, OK, ale není to smysl života. A mladým lidem to do ruky vůbec nepatří. Pokud prostě nejsi vyvinutý, nejsi dospělý, tak představa toho, že budeš dny prostě trávit tím, že vyhuluješ, ta tráva alespoň za mě vždycky umocňuje danou situaci. Kamarád mi dovezl, bydlo na Islamoradě a dovezl mi, že ve Smokeshopu mi dovezl skytlsky. Uh. A řekl, že mělo to být CBD, protože to koupil normálně ve smoke shopu to koupil tady není jakoby na, není tu legální tráva rekreačně, takže nemůžeš koupit, takže mělo to být CBD. Jsem šel spát, zahulil jsem, říkám, jsem jakože trošku moc, tak dám tam nějaké CBDčko prostě, ať mě to trošku utlumí. Jsem tam hodil pár bombonků. Šel jsem spát, probudil jsem se asi v jednu ráno, ve dvě, bez poceny úplně si říkám, jakože úplně jsem byl jakože moc zhulený to je něco zlé, nevím, co to bylo, jakože ten, ta tráva, co jsem se nal nevím, co to bylo. Říkám, no nic, dám tam ještě další ceberečko. Už víš, kam to míří. <laughs> ale tak jsem tam hodil druhou, druhou půlku bylo. toho balíčku, zbyly mi tam asi třeba čtyři bombonky nebo pět jenom z toho. To byl ten malinký balíček, ale jenom, jo. No to je jedno. No, ale ráno jsem se probudil úplně jakože bílej, bledej, jak stina úplně, jsem nevěděl, která bíje. A měl jsem je do práce, jo? Ještě jsem měl řídit ten den. <laughs> Přijdu do té kuchyně, koukám na ten balíček, co tam je a tam je ten trojuhelníček s těma šipkama v ten, ten, Ano, ono, víš, že to není <laughs> ono. Už jsem věděl, že to není ono. <laughs> tak jsem vzal kamoši vydruhý den, jakože kde jsi to kopal? Normálně ve smoke shopu a já mu říkám, Hej, jestli to tam ještě mají, tak mi zajdí. <laughs> A to byly THC a To určitě byly THC, tohle to určitě nevím. Jestli tohle to bylo CBD, tak to Nebo bylo... Nebo Delta nějaká, jak jsme se bavili o tom taky? Hele, já ti nevím, jakože... Je možné, že to byla Delta, ale jakože jestli tohle byla Delta. Ale hlavně víš co, jakože to... Na té Deltě oni nemají ten trojuhelník, to bylo prostě vyloženě... Teď nevím, jestli je nebo s není. Máš a tam je ten druhý. Já vím, já vím, já vím, ale já myslím, vám, že je i mám na té doma deltě. Jednu krabičku je. ještě, podívám se. Myslím, že i na té deltě je, ale nejsem si úplně jako jistý. No, jako každopádně dívej se, tráva není fentanyl, tráva neudělá z člověka tady tohle, co tady z fentanyl udělal s paní policajtky, která prostě to našla v kufru auta a jenom si takhle dýchla z dvou metrů, ale jenom když se vrátím zpátky té legalizaci, jo, já si to dokážu představit, že to je legální prostě v Kalifornii, v, na Floridě. V tomhle přirozeně jo. slunečném podnebí, tady v tomto, mm -hmm. ale myslím si, že kdyby si jako hodně hulil v podnebí, kdy je venku hnusně, prší, jo, bláto a tak, už přirozeně ta, to tvoje tělo není tak nabuzeno do toho života, jako když je venku. Pěkně. Sami to všichni víte, prostě, když jde na lidi jaro, prostě borci jsou nadržení, frárky je, je, cítí na 100 metrů, prostě jaro, celá země se probouzí, léto, chceš být venku, chceš žít, podzim, jo, fajn, ale jak začne už takovéto to počasí divná, všichni se tak jako jo. zavřou, a při téhle, jako je to jiné, když my dva tady spolu někde sedíme u vody a zahulíme, tak je to jiné, než když jsme se tam jako klepali v parku a byli vytripovaní, jestli za náma nepřijde měšťák, jo tak ta tráva má vždycky, ona umocňuje tu danou situaci, alespoň pro mě Přes, to tak je, tak. když mi dobře, tak se cítím ještě líp a dokážu být kreativní a tak. V Mexiku jsem udělal tu chybu, že jsem si první den zahulil a když jsem, ono to navíc bylo jako kurva silné prostě, nevím ani, nevím ani jo, kolik to mělo proce, nebo proč to bylo tak silné. Ale pointa toho je to, že já jsem měl špatné tripy, protože tam v 11, ve 12 hodin chodili malé děti, které tam prodávali věci a bylo mi řečeno, že ty děti nemají rodiče. No tak asi koho, kdo, komu patří ty děti. Prostě normální člověk, ty, mu to dojde. A ty, když jako si ještě zahodil, tak máš si paranoidní, si vytripovaný. Jo. Což je možná i dobře, protože jsi víc obezřetnej. Ale najednou ti dochází ty věci a měl jsem fakt špatný trip. A pak už celou tu dobu, co jsem tam byl, jsem neměl ani jednou prázka. Prostě řekl jsem si, že nebudu pít a nebudu hulit. A hlavně jsem i přestal chodit večer do těch jakoby, klubů nebo tak. Jo. Nešel jsem už nikam. Prostě. Večer jsem šel na Airbnb, ráno jsem začal ten den, šel na pláž, zacvičím si prostě, dělám ty věci, jak dělám, ale už jsem se přestal účastnit tohohle toxického života, který prostě v mých očích jako toxický je. Jo. Takže já určitě nejsem jako zastánce absolutní legalizace, ale nejsem zastánce těch extrémně debilních postihů, jak vidím pořád na stránkách jako těch různých policejních facebookových stránek, kdy nějaký prostě 18 letý kluk má u sebe jointa a oni mu jsou schopni za to dát jako 8 let a pak tam vidíš jako nějakého asociála, co tam teďka jak zabil na tom východním Slovensku nožem tu učitelku, ještě nahání po městě a přitom i bodá, prostě užívá si, jak i nahání. No, to je, to je prostě věc, které jsou v určitých oblastech normální, protože tam bydlí lidi, kteří mají z toho vyfotované mozky tak tohle je jako za druhá stránka mince, jo? že vlastně jako kdyby naprosta legalizace všeho je určitě zase přináší nějaké problémy, ale pro mě legalizace trávy je OK, když tam budou určité ale a samotné postihy jako klidně tam jsou, pokud budeš prodávat trávu dětskám před školou, nebo tak klidně to týpka prostě nakopejte do řiti, nemusíte ho za, za, jako zavírat na 8 let do basy, ale ničit těm lidem život za to, že mají u sebe jedno brko nebo že když nějaký důchodce pěstuje mast, jako kitky na mast, jo? že prostě on tam má deset kitek a oni potom tam najednou na něho vběhnou prostě v kuklách a pak ukazuje, jak on tam maký v s tou mastí, jak si to tam dělá z toho, takže jim není trapně ty vole. Když těm lidem to prokazatelně pomáhá na spoustu prostě nemocí, jo. oni jsou schopni s tím léčit jako nebo ne, že léčit, ale tlumit nedostatky mozku, který už no prostě jasný. v určité době začne vykazovat určité problémy, na které není žádná jiná adekvátní léčba, která by neměla žádné vedlejší příznaky, protože tráva je, jako říkáme si, co chceme, ale jako z trávy se nezabiješ. Po trávě dokážeš normálně komunikovat, nej, nejseš agresivní, prostě. Leda by si zdal ten edibles od toho. Protože edibles jsou jiné, ono no jasný. se to jinak prostě v tom těle metabolizuje. No Jasně. Je, je, já právě proto nemám ty edibles rád. Měl jsem mi musím několikrát, musím. ale ne, že bych si je dal a byla by to... Nebo takhle. Trávu dokážeš hulit když víš účel, proč to děláš. Ne. Přesně. Protože to oni mají úplně jiný efekt. A hlavně mají úplně jiný nájezd. Jo. Jinou dobu trvání. Jo. To je úplně jiná druga. Jo. Řekl bys, že to je příbuzné těm hřibům třeba? Ne. Není? Mm. Okay. Protože já jsem jako ne, že bys, měl, že bys bouznil třeba nebo tak, ale měl jsem asi dvakrát stav, který nebyl vůbec příjemný, byl to fakt jako špatný triple edible. Máš to, měl z toho hodně, prostě. no. A musel jsem mít chrápat, jinak, no, bych, jinak, bych, jinak, bych, jinak byl hotový, no, jo. Takže já nejsem ani pro úplnou legalizaci, ale ani pro žádné extrémní tresty, jsem prostě pro normální zdravý rozum, protože 21. století ta rostlina, jo, konopí je přínosná, lidi to ví po staletí, a nejenom tím, že ji kouříš, ale je to prostě rostlina, z které můžeš vyrábět oblečení, provazy, léky, jídlo, protože prostě obsahuje, obsahuje bílkoviny, ty semena a tak, takže jako říkat to, že to je nějaká těžká droga, tak to je hodně velký úlet. Takže tohle je asi jako můj pohled na co se týče jako legalizace, to s toho legalizace marihuany prostě. S tebou souhlasím. poslední věc, kterou bychom tady mohli dát, a na to seš přeborník ty. Nevím, jestli přeborník. ale <laughs> tak určitě <když> máš víc <laughs> než já. A to jsou houby. Tak Slavo, slávo, řekni mi co o houbách. Pokud vás tento díl zaujal, tak tady jsou další díly. A tady jsou další klipy.